Bude ti vadit, když tvoje auto pojmenuju Kubo Cripple Car. Tak to dopadne velmi špatně. Dej pokoj! Počkej! Nemůžeš. Špica. To nemůžeš, přeměň to! Můžu si postavit ještě jedno auto. Ne. Čau, jestli moje jméno je Separa, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu budeme hrát Space Engineers. Ach jo. Kalo, ty jsi odpál solární panel, ty debile. No, každopádně nejsem tady sám, je tady se mnou Vaterex a takhle to dopadá, když pan Pepa nařídí. Sami jste si mohli všimnout. Co jsi odpálil? Co jsi odpálil? Jenom ten panel, to se opraví. Kámo, ty jsi magor. No, každopádně hrajeme Space Engineery. Lidi, kdo si myslí, že se to spraví, tak dejte like, protože já to teď jdu spravit. No, ty jsi hor. To je můj auták. Jsi hor. To je můj auták. It's your boy Shrek here, coming in with another live video. Španělsky. To není španělsky, to je anglicky, ty magory. Já jsem ještě zničil to kargo. Děláš si prdel? Ne. Kámo, ty jsi postih. Lívujem. Špičák! Teď vidím nějakou mrtvolu. A ne, to není mrtvola. To jsou nějaký bobky. Cože, vole? To jsou bobky. Pod mapou. Mě se ještě město ještě nenačetlo. Co to je za zvuky, ty vole? Tady vibruješ, kámo. No už se spoložil nohama. No pojď se zase převrátit, ty debile. Jenom to robí. No jo, to jsme všichni viděli. Space Engineers. Ach jo. Můžem si udělat zbraně na to? Jo, je tady 20 cm raketa, to je celkem dost. No a proč si ji nepostavme? Protože nevím, co by si s ní udělal. Já nic. Zabíjel čokoly. Stůj! Už jsem se bál, že jsi zase něco odpálil, ty magore. Já jsem to neodpálil, ale zničil jsem ten panel zase. Kámo, ty jsi fakt debil! Já jsem ale murval i tady ty základny, ten solární panel. Ty krávo, já nevím, co máš s těma solárníma panelama, ale ti nic neudělali. Co potřeba na baterky. Hezky kolo svaříme. Potřebujeme silikon a nikl. Potřebujeme konstrukční komponenty, naštěstí těch máme, doufám, dost. No, tak si je sežeň. Já jdu pro silikon. Jasný, seženu si je. Ještě malý trubky jsem tam viděl, že potřebuji. Uí! Jedu na výlet.
tři čárky. Tři. Jo, já to nechám na to přeparkovat. Možná, když to nahnu trochu víc takhle. Tři. A čtyři. O, čtyři všude. Vyrábíme. Ty máš čtyři čárky. No, jako na solární panelu, no. No. Ty vole, proč je tady tvoje mrtvola v bejsce? Protože jsem tam umřel. Sice je to taková dodávka, ale to je jedno. Sestřel té vlka. To je nějaký full enemy signal. Sejmul jsem ho. Co? Sejmul jsem vlka. Ale ne, tady je nějaký full enemy signal. No, to jsou vlci. Meteor storm inbound. Kámo, ty vlci se evolvili, oni teďko běhají, už nestojí a nekoušou do vzduchu. Některý jsou pořád vaglí. Co to je? Co? Co to stavíš? Letadlo. Půjčíš mi ho? Ne. Si chceš? Kurva. Já jsem umřel. Ne, žiješ. Do konce života, jestli chceš. Já vím, ale já jsem málo umřel, tak no. Hele, já letím pro let, jo? Jasně. Já jsem umřel. Ach jo. Kámo, tohle pizda nepřežije malej, jo, malej do... To bych ti upřímně řekl, já nevím. Já se teď soustředím na stavění ty lodi. Už jsem našel z toho. Kupředu i postizi. Já už vidím, jak to máš do tý základ. Kámo, mě to nějak přitahuje. Dobře, dobře, vy magoři, pěkně. Pomalu, ale. Pomalu zase, jo? Kucí, pomalu. Proč říkáš vy magoři? Já nevím. Otáčíme. Tyko dole, jo? Teda doprava. Otočíme se doleva. Ještě kousek. Koukáme pod sebe, doprava, špica, tak, otočíme to, tak, a pomalu, ale jistě to jebneme na zem. Dobrý, přistál jsem. On si tě fakt přistál, Omega. Ti říkám, že to umím. A já ti říkám, že já si to neumím. Dobrý den, světe, jsem tady. Vím, že jsem ti chyběl, nemusíš mi to říkat. Tak jo, ani už jsem se neplánoval to říkat. Tak, špičák. Jdeme pomalu, ale jistě rozebírat. Takže, baterky. Začne. Tady. Aha, počkej, já tam se nejčím svařit. Aha, to prostě. Meteor storm inbound. A? Harry, co se stalo se všima těma baterkama? Co? Všechny se změnily na to. Na co? Na šrot. Jak se mohli změnit na šrot? Já to taky nechápu. Jak je začneme vyrábět ty baterky? Ty baterky? No. Stačí nám sehnat nikl a můžeme vyrábět. Tak hledej. No, to tak lehký není. Máme silikon, máme iron. Potřebujeme teda ještě najít iron a nikl a potom už máme nekonečnou zásobu baterek.
Tak já si půjčím tvoje auto a jedu na výlet. Ne, moje ne. Jasně, už svoje, ne? Já si ho půjčím. Teslo zničíš. Neboj. Já vím, že ho zničím. Neboj. To bych já neudělal. Prosím, až ho zničí, tak přestřih do toho, jak to říkám, že jo. Já vím, jak ho zničí. No? Hřeš pičáku. Ale my všichni dobře víme, že ho nezničím. Thank you.
Baterka vydrží na pení. Vydržela na 8. No, na 3 dny. Ty kráso, jak jedeš. 6 dní najednou, už pomalu. Ono bude se jít jako prase. Ono bude se jít doma a bude se nabíjet, neboj. Sakra. Dobrý, už nic. Jako ta lodička vypadá dobře. Jo jo. Už jedu. No? Co bude? Uvidíš, až k tobě přijede kolo. Ty jsi uhlal kolo? Jo, ale jenom jedno. No to se já spravit, to je dobrý. Trhá mě chytla. To je to na Minecraftu. No až na to, že v Minecraftu nestojíš ve smírný lodě. Ale je to podobný. Jako vývojáři nemůžou říct, že se Minecraftem neinspiroval, jo? To zase ne.